Takže zdar lidi, vítám vás tady po kratičké pauzičce u dalšího videa a my budeme pokračovat s německými heavinama a tentokrát se podíváme na 9. týr na E75. Předně musím se omluvit všem, kdo mají alespoň trošku v kusu, co se týče vizuálního, vizuální stránky tanků. Tahleta voliéra na tom stroji už po asi 15 bitvách nebyla, já jsem tam ten skin plácnul z toho důvodu, že jsem ho dostal v bednách. Jsem si říkal, že proč ne, ale ano, uznávám, je to naprosto odporný a omlouvám se, že za to budete muset koukat. Ale bohužel jsem neměl jiný zajímavý replay, který by vám ukázal. Tenhle ten replay totiž ukazuje docela dobře nejenom E75, ale i nějakou, řekněme, taktiku nebo průběh bitvy. Myslím si, že to je zajímavá bitva, která by se vám mohla líbit. Co se týče E75, tak ta má v podstatě všechny dobré vlastnosti Tigra 2, až na jednu, kterou Tiger má a E75 ne, a to je přesnost děla. Bohužel ta přesnost T75 jde docela rapidně dolů. Samozřejmě máte dost solidní boost alfy, máte 530 alfu, zatímco Tiger má 360, takže tam jdete hodně nahoru, vzhledem k tomu, že to je pouze o jeden týr výš. Ale je to bohužel vykoupený tím, že to dělo není zdaleka tak přesný a i delší dobu doměřuje. Obecně se samozřejmě chová hůř. A pene solidní 311, jestli se nepletu, nechci kecat, myslím si, že jo, je to tak, 311 pene vám stačí na většinu tanků, co potkáte, kromě jednoho, se kterým tady bude trošku setkání, a to je Tiger Mouse. A tady je otázka, o kolik je lepší E75 než ten Tiger Mouse. Vy máte lepší spodek a asi ho můžete i líp úhlovat, ale ten Tiger Mouse má hrozně silnou věž, kterou ta S5 nemá. On má vlastně stejný dělo, jestli se nepletu. Jakmile on se jakoby trefí správně do mojí věže, tak by měl vždycky probít. A to se teda bohužel nedá rozhodně říct o mně proti té jeho věži. Tady máme docela nerovný souboj, protože jsme tady 1.8 a 1.9 proti 2.9, oni mají E50 a právě toho Tiger Mouse. A já jsem možná byl příliš agresivní, to je teďka těžko říct. A tady to vidíte, jo. Já jsem ho teďka trefil, on mě probil. Teďka ještě mě trefila ta SSA5, on mě probil, SSA5 mě trefil sem. Opravdu nevím, kam se to jako odrazilo. To je celku jedno. Každopádně, viděli jste, že já jsem ho trefil na správné místo, tam kam by to mělo procházet, jenže je to APCR-ko, má nějakou normalizaci. A ještě k tomu, mě nemusí panu Penero, protože on má prostě 300 pene na věži. A tady musím říct, že v této bitvě jsem hodně na toho Tiger Mouse nadával, protože ačkoliv jsem nikdy jako nebrečil na to, že by ten tank byl nějak hrozně broken nebo OP, tak je to strašně otravný. Tady tohle to, jo, kde si myslím, že prostě 311 pene na devítce není tak málo na to, aby to nemohlo spolehlivě probíjet jinou devítkou heavinu, ale no. A bohužel. Opět. Takže, tato bitva, vzhledem k tomu, že se na ní koukáte, že vám ji chci ukázat, tak samozřejmě jako bude velmi zajímavá, bude mít velmi zajímavý výsledek. Sledujte to, kolik to je, jo, je to 1.5, prohráváme už 6500 HPček podle mýho renderu. A tady jsme teda s tím Tigrem proti těmhle těm dvěma, je tady ještě Ferdinand, může přijet ten laborec, tady se to úplně rozpadá. Jo, to bych chtěl jenom, abyste jako viděli, abyste si uvědomovali, co se v té bitvě jinak děje. Tak, tady první rána konečně mi tam prošla, 563 roll. Bohužel já ho mám teda na 3 rány. Protože má jako docela hodně HPček, takže 530 alfa nebude stačit na dvě, pokud mě nepadly jako velký airoly. No ale když vidím něco jiného, co probiju, tak to trefím. Tady ten Ferdinand dal teda velmi dobrou ránu do té kopulky, což je ten hlavní weak spot SNS5, pokud je v Haldownu. No a podobně jako ten Tiger Mouse, tam jde právě primárně o pene těch tanků proti vám. Jakmile mají dostatek pene, tak jde o to, jestli to trefí, pokud to trefí, tak to projde vždycky. Teďka teda konečně i další. Samozřejmě ta SN5 má tu výhodu, podobně jako Tiger 2, že se to častokrát sveze na bok té věže, případně to trefí ten mantlet. Takže ten pancíř toho tanku dokáže to solidně podržet. Naštěstí ten hráč v tom Tiger Mouseovi tady ztratil trpělivost a rozjel se jak Pepega dopředu. Což je asi jediný, co nám zachránilo, nebo co mě zachránilo tuto bitvu. Teďka se totiž samozřejmě velmi rychle situace změní, protože je tady ten Tiger pořád plný. Její E50 má navíc stokový dělo, takže dává jenom, nebo ne stokový, ale to z patra dvojky, takže dává za 280, takže já se vůbec jako tolik nebojím. Tady radši jsem si dával pozor, abych tu ránu opravdu probil, protože tady by bylo blbý bounce. No a ty naši udrželi ten kopec a i přesto, že to opravdu vypadalo bledě,
tak nakonec jsme to tady zvládli. Samozřejmě bylo to velmi daný tím, že ten jejich hráč v tom Tiger Mouseovi to prostě prodal. On kdyby tam dál stál a v podstatě nic nedělal, jenom tam držel tu pozici, tak se asi koukáme na trošku jinou bitvu. Takže, tahle ta situace zvládnutá, ale stále teda prohráváme. A vidíte, že to STAčko už jede spodem, ten burák tam prudí, teďka ten Jäger bude hlídat toho Tigra. A já jsem právě teďka nejel zpátky z toho důvodu, že jsem trošku doufal, že by někdo z nich se mohl spotnout buď tady, nebo že bych oni mohli pušovat a já bych to pokryl odsud. Obecně nemám to rád pušování dál, když prohráváte, tak navíc tam ten flank je hrozně těžký pušnout dále, o tady tohleto. Teďka kde je ten Tigr, tak tady je pozička, tady dále je pozička, obecně tam, kde ten Tigr pušovat dál, je velmi problematický. Anyways, důležitá zpráva je momentálně ta, že sice je to 70, 80 teďka, ale na HPčka je to velmi v pohodě. A navíc jsem teďka dal tu důležitou ránu, která dupnula toho baťáka. Mezitím je tady burák a teďka se právě projevuje ta výhoda té E75, kterou až tak ten Tiger 2 nemá. Pokud stojíte proti buď to nižšímu týru, anebo stejnému týru tanku, o kterém víte, že nemá dobrou pene, dám příklad třeba Patton, nebo právě třeba E50, případně, já nevím, IS-3, něco takového. Tak jakmile dobře uhlujete ten pancíř, tak ten rozdíl od Tigra, který to většinou obalcovat nedokáže a vždycky vám budou párat vanu, tak i ta vana té E75 a obecně ten pancíř se dá uhlovat tak, že máte docela solidní šanci bouncovat. Tak, teďka důležitá věc je ta, že tady je sučko a já mám intuici a okamžitě nabijím Hčko. To Hčko má 670 alfů, já mu dám sice 666 roll, ale naštěstí Arta ho dopíná, to by byla jinak docela spole, protože on by si potom pro mě přijel a měl by mě na ránu. Takže já jsem si teď dal tady solidní ránu, no a najednou ty HPčka nevypadají vůbec tak špatně, protože už vedeme, zbývám teda já, T-44 stovka a LCčko, oni mají 4 tanky plus Artinu, ale celkově na hápka jsem na tom líp. Vlastně hlavní jejich HPčka jsou na tom Jägerovi, ten má asi polovinu nějakých 800 nebo kolik. Takže momentálně Arta dává další kill, stejně ta 44 stovka, takže teďka náš tým pracuje skvěle. A já tady teďka hledat toho Jägera, protože tady někde musí být. No a to, co jsem tu chvíli nevěděl, ale za chvíli se to stane evidentním, je to, že ta LCčko je AFK. Já jsem si myslel, že tam jenom jako něco spotuje, nebo hlídá, nebo něco takového, ale teďka už přece jenom jakoby začíná ubíhat nějaký čas a najednou jsem zjistil, že LCčko je AFK. Teď jsem, no tady to byla absolutně naivní rána. Já jsem spotnul toho Jägera. A já ho mám na dvě, on mě taky, on samozřejmě nabíjí o dost rychlejc, já si nevím, kolik přesně nabíjí, nějakých asi 8 vteřin nebo kolik 7,5. A takže to budu mít těžký, ale když se dostanu k němu na blízko a zkusím ho hrát přes ten pancíř, tak by to teoreticky mohlo být. Vidíte, že zase nabijím Hčko, protože ten tank je slabý na armor, takže za A kvůli damage a za B kvůli tomu, že bych mu třeba mohl dát nějaký kritičák nebo zapálit nebo něco prvního. On mě probíjí, ale lekl se a neumí tradit. Teďka ten hráč to zahodil tu hru. Kdyby ten hráč uměl tradovat, tak on bude vědět, že nabíjí rychleji. To znamená, potom co dostane ránu a dá ji mě a má mě na one shot, tak naopak musí jít proti mě a má zhruba 5 vteřin na to, nebo 4 vteřiny na to, v pohodě si tu ránu zamířit a dopnout mě. Má na to penetrace dost tady tohleto tanečko. On místo toho udělal chybu. Tuhle tu chybu samozřejmě udělá hodně z vás, pokud neznáte ty reloady těch tanků. Proto na to je důležitý znát ty reloady těch tanků. Tady nemám jinou šanci, nebo jinou možnost spíš, než tu Artinu dopnout. Protože kdybych ho nedopnul a ignoroval bych ho, tak od mě za těch 119 prostě smahne. Takže jede Jäger nahoru, doběřuje a já jsem to naštěstí stihnul a jestli se nepletu, tak tady mě zachránilo zoufalství, tady v tenhle ten moment. Tady mě podle mě zachránilo zoufalství, protože kdyby ho neměl, tak si myslím, že nestihnu nabít. Ale mě asi dopne. No a zbývá posledních 6 HPček toho jejich TRHčka. Takže nakonec docela solidně otočená bitva, samozřejmě nebylo to rozhodně jenom na mě. Tady skvěle zahrála ta 44 stovka a ty další tanky na tom hillu, který tam udrželi. A dokázali nastřílet docela dobře ten enemy push. Teďka samozřejmě je to ještě problém, protože kdyby se nestalo tohleto, tak kdyby se nestalo tohleto, tak by to ještě bylo zajímavý, ale on měl taky Hčko a za 119 by mě Hčkem nedal. Naštěstí ta SN75 v tomhletom ohledu podrží dobře ten pancíř a Hčka dávají za málo, zatímco já jsem mu za těch 6 dal. Takže můj 6. kill. No a tady jste teda viděli v praxi
tady jste teda viděli v praxi E75, bylo to M-ko, ne nějaká závratná damage, asi mám, asi určitě mám lepší hru na damage, ale bylo to M-ko, 6 kilů, ocelová zeď, velká ráže a válečník a tady teda druhý skill, teda druhý screen, LCčko měl nulu. A takže rozhodně můžu i E75 doporučit, já teda musím se přiznat, že mě nebavila tolik jako ten Tiger 2, hlavně z toho důvodu, že občas si na ten pancíř tak nějak podvědomě spolíháte víc, než byste měli a někdy vás to zklame, že vás prostě začnou jako párat tam, kde to nečekáte a někdy prostě je to frustrující jako v těch situacích třeba proti tomu Tiger Mouseovi, kde prostě nemůžete si nic dělat a ještě tu máte dlouhý reload a nepřesný dělo. Ale i tak E75 určitě tančí, který je v týleně fajn a který by vás měl pravděpodobně bavit, hlavně pokud vás baví a umíte se hrát s tím pancířem. Tak jo, tomu videjku i tomuto tanku je to všechno a já se na vás budu těšit u videa s E100. Mějte se a čus.